Dobrý den, rádi bychom vás pozvali do naší klubovny u Povouka v Jalubí, kde pořádáme různé kulturní akce všeho druhu. Je to velmi pěkné prostředí, které je nově rekonstruované. Tohle jsou vnitřní prostory. Je možnost vytápění, nicméně jedná se o areál pro letní měsíce. Je to možnost i nějakého kulturního vyžití, muzika a taneční kolo. Osvětlení je uspůsobeno tak, že se dá ve večerních hodinách stmívat. Tak, dále potom máme dva odkládací stoly v pravé části a dva hned při vstupu. Dalším místem je kuchyň, kde je plně vybavená všemi důležitými věci, to znamená hrníčky na kávu, štampelky, pohárky na víno i na pivo, tu sporák elektrický i trouba plus plně vybavená kuchyňská linka. Lednice, mikrovlnka a dřez s umyvadlem.